Zdravím vás, přátelé. Dnes tu máme další pohádku ze série De Agostini, takže přeju příjemný poslech a jdeme na to. Tak dneska tady máme další pokračování. Jsou to Letadla 2, Hasiči a záchranáři. Letadla 2, Hasiči a záchranáři. Prášek Skoč do pole byl práškovací letadlo, které překvapilo svět svým vítězstvím v závodě Letem světem. Od té doby byl Prášek slavný. Jenže začal mít potíže, vypovídal mu motor a potřeboval novou převodovku. Ta jeho se už ale nevyráběla. Znamenalo to, že už nebude moct závodit? Jestli se budeš tolik přepínat, převodovka selže, upozornila ho dotý jeho mechanička. To byla těžká rána pro Práška i jeho přátele ve vrtulákově. Prášek se s tím ale nehodlal smířit. Jednou v noci se rozhodl, že si dokáže, že je stále šampion. Vzlétl a nabíral na rychlosti do chvíle, kdy ztratil kontrolu nad řízením. Musel nouzově přistát na letišti a narazil přitom vší silou do nádrže s palivem. Způsobil obrovský výbuch. K nehodě přispěchal starý hasičský vůz Mayday a snažil se velký požár uhasit. Vůbec mu to ale nešlo. Jeho hadice byly totiž staré a netěsnily. To byl vážný problém, protože podle předpisů musí mít každé letiště hasičskou jednotku. Letišti ve Vrtulákově tak hrozilo, že ho zavřou. Stárnu, Prášku, jako hasičák začínám patřit do šrotu, povzdechl si smutně Mayday. Prášek celé to nadělení způsobil a tak se rozhodl, že Maydayovi pomůže. Stane se hasičem. Letěl tedy na základu NP písty, aby se tam vycvičil. Krátce poté přivolali jejich posádku k uhašení lesního požáru. Strážce Břitva, vrtulník, který byl náčelníkem hasičské a záchranné jednotky, a hasičská letadla Kapka a Větrník vypouštěli nad lesem červený prášek zpomalující hoření. Naše zmatené práškovací letadlo proletělo přímo středem červeného oblaku a celé se ušpinilo. Jeho první mise tak skončila pořádným trapasem. Prášek brzy zjistil, že hasiči jsou velmi přátelští. Mechanik mu nejdříve odstranil palivové nádržky na koncích křídel a nahradil je plováky, do kterých mohl nabírat vodu. Potom začal skutečný výcvik, který vedl sám Břitva. Jenže to nebylo vůbec snadné. Jedním z úkolů bylo proletět rychle pod mostem u vodopádu a vystoupat nahoru. Prášek to však kvůli potížím s motorem nedokázal. Při další akci se zase jednou předvedl. Schodil červený zpomalovač hoření na dva karavany, které si dělali piknik. Ajeje. Kvůli tomu tam přispěchal i vrchní správce parku Cat Splhoun. Jakmile však zahlédl Práška, slavného šampiona, na všechno rázem zapomněl a pozval ho na velkolepý večírek. Břitva byl zásadně proti. Cat byl nafoukaný sobec, který pouštěl do parku příliš mnoho vozidel. Kdyby nastala nějaká nouzová situace, byli by všichni ve velkém nebezpečí. A opravdu, zanedlouho vypukl v parku obrovský požár. Nakládat, nařídil Břitva. Přestože Prášek ještě nebyl skutečný hasič, nabídl jim pomocné křídlo. Tentokrát si se vším poradil na jedničku. Když jeho kolegy, kteří zápasili s ohněm na zemi, obklopili plameny, vypustil na ně Prášek zpomalovač hoření a zachránil je. Břitva na něj byl pyšný, ale jako obvykle to na sobě nedal znát. Byl už prostě takový. Podvečer se Prášek s kamarády vydal na Kedův večírek do aerosrubu. Z té nádhery jim přecházely oči. Každý však věděl, že za všechnu tu parádu Ked utratil spoustu peněz, které mohl místo toho použít na modernizaci hasičské a záchranné jednotky. Ked se o park vůbec nestaral, zajímalo ho jenom jeho kariéra a slavné osobnosti. Proto se nechal nadšeně vyfotit s Práškem, slavným šampionem. Následující den se znovu ozval alarm.
Všichni se okamžitě vrhli do akce. Tentokrát v parku vypukly hned dva požáry a jeden z nich se blížil k aerosrubu. Za 4 hodiny bude ten požár u nich. Musí všechny evakuovat, informoval břitva základnu. Ani náhodou, ne, křičel Ket na hasiče do rádia. Dřel na tom srubu 5 let a nemínil ho jen tak pro nic za nic vyklidit a zavřít. Mezitím už hasiči usilovně zápasili s ohněm. Prášek letěl nabrat vodu z řeky, ale naplnil své nádrže až moc a nemohl znovu vzlétnout. Proud ho táhl k vodopádu. Naštěstí mu břitva hodil hák a na poslední chvíli ho vytáhl. Na co smyslel, zlobil se, když už bylo po všem. Prášek mu přiznal, že má zničenou převodovku a proto lítá na půl plynu. Prášek byl ze sebe zklamaný. Nemá to smysl. Nemá na to. Vrací se domů. Život se občas nevyvíjí podle očekávání, ale si tady, aby ses stal hasičem, řekl mu břitva, aby mu dodal odvahy. Jestli to dneska vzdáš, tak zítra nezachráníš spousty životů. Břitva měl pravdu. Oba se tedy vrátili do akce. Mezitím si však oheň přiblížil nebezpečně blízko a uvěznil je. Plameny poškodily vrtulník. Prášek si teď musel poradit sám. Nebude to snadné, protože ohnivý živel nabíral na síle. Jakmile hosté aerosrubu uviděli dým, začali panikařit a hromadně odjíždět. Plameny však šlehaly stále výš, až nakonec odřízly i únikovou cestu. Odvážná hasičská jednotka NP Písty vlétla do hustého kouře. Přesně a soustředěně rozptýlila před šňůrou prchajících aut červený zpomalovač hoření a cesta byla opět volná. Ale to ještě nebyl konec. Pár starších karavanů sevřel oheň v kaňonu tak, že byli v pasti. Prášek je letěl zachránit, musel však nabrat vodu z řeky. Rozparádil to tedy na plný plyn. Možná, že úplně zničí motor a už nebude moct znovu závodit. Ale v tu chvíli mu to bylo úplně jedno. Musí je zachránit. Šlápl na to a podařilo se. Super manévr, parťáku, pochválil ho hrdě břitva. Přátelé na základně přivítali Práška jako hrdinu. Stal se opravdovým hasičem a mohl odteď pomáhat Maydayovi. A letiště ve Vrtulákově se mohlo znovu otevřít. Navíc se mechaniku Márovi podařilo opravit tu porouchanou převodovku. Byl jako nový, ba co víc, byl lepší než nový. Jsme na tebe tak hrdí, děkoval mu vděčně Mayday. To, co si udělal ty, by jen tak nějaké letadlo neudělalo. A měl pravdu. Prášek byl výjimečný. Teď se mohl po obloze prohánět jako hasič i jako závodní šampion. Děkuju za dosledování dalšího videa. Budu rád za lajky, sdílení, komentáře. A uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj.